Víte, já jsem koketoval s myšlenkou uspořádat tady takovéto setkání, nebudu tomu říkat úplně koncert, tak jsem vlastně vůbec nevěděl, jestli já to mám. Ale v každém případě vím, kdo na to má, a to je člověk, který napsal písničku Já na to mám, a to je Petr Karlček. Budu se snažit. A doprovodí ho náš milovaný Milan Matoušek. Já jsem poprosil Milana, jestli by mě neposílil ten můj živý výstup. A on byl pro, což mě těší. Tak ahoj. Ahoj. A tak jak mě zadal Břeťa, a jestli bych mohl zahrát písničku Já na to mám, což taky samozřejmě rád zahraju.
v roce 1983. Čili v letošním roce má 40. narozeniny. Ještě si troufnu kačovšu pozvánku. Tenhle čtvrtek hraju v Balbince s několika hosty, tak přijďte na koncert. A teďka dáme ještě jednu krátkou písničku, která je mnohem mladší. Asi teprve 5-6 let stará nebo mladá. Kdybych měla jednou zčista jasná jenom jednu ruku, stejně bych na kytaru nadělal ještě hodně hluku. S jednou rukou nemusí být jenom samý zlý časy, mohl bych se ještě pořád sám najíst a sám pohladit tvý vlasy. Půl, půl, půl je mnohem víc než nic. No, půl, půl, půl je mnohem víc než nic. Kdybych měl najednou zčista jasna jenom jednu nohu, nemusel bych kvůli tomu stát pořád jen někde v rohu. S jednou nohou neskákal bych asi nějaký šílený trojitý předmety, ale třeba vůni jara užil bych si stejně jako ty. Půl, půl, půl je mnohem víc než nic. Děkujeme moc. Petr Karolček, Jan Matoušek.